Zdař Bůh. Jsem Jarek Ostravský a narodil jsem se jako druhé děcko Havířovi a školní kuchařce. Už máš jakousi žensku. Pěkně voníš. Tak si letejš, co si zehnat. Ahoj. Může ti otravovat život, ale akce nakonec postará. Krásný den, dámy. Ono to vypadá, že život v Ostravě je celkem fajný. Fajné baby, fajná robota, ale raz by tu jednemu z toho šiblo. Oblach! Jarek je fakt zavalený. Říkali bezpečáci, že to musel být někdo z vás. Takže bychom tě z domu chtěli vytáhnout nahoru, do kanceláře. A to, že jsem kamoše zachránil, je fakt? Jste kýzdí nevděčný! Majitel dolů se chystá propouštět. To by si mohl zkusit sáhnout na Havíře. A jenom jsem chtěl povyprávět v krátkosti, jak se u nás žije ve smutku i radosti. Dolný duch má lazy, František i armáda, a na bazálech fandíme už od mladá. Budoucnost je v zelené energii. Tvoje sekretářka je manželkou majitele. Vím. A já nic nevím. Vyliskám, až se ukáže. Já jsem moc drahá. To už mému srdci určitě. Jsi hrdina, tak sláv! Tato, vylez! Lehneš si a bude zas dobře. Ty cipe starý, vylez z toho lezla! Už na mě myslíte, abych to všecko jaksi zvládnul. Váš Jarek Ostravský.